Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady a fanoušky, no prostě všechny, co mají rádi svět Harryho Pottera. Já vím, že tady to u mě jako v Harry Potter světě teď momentálně nevypadá, ale přeci jen se na něj nějakým způsobem dneska na tomto kanále budeme zase dívat. Dnes totiž se chci s váma podívat na test, jaké je vaše kouzelnické povolání. Poslal mi to někdo, myslím, že na Instagram nebo do komentářů pod videa, takže děkuju za nápad. A podle popisu bychom se teda měli dozvědět, na základě našich nějakých odpovědí, jaké povolání by mě ve světě čar a kouzel čekalo. Víc vám dám samozřejmě do popisku, můžete si ho vyzkoušet, ale než se do něj pustíme, mám tady pro vás ještě jednu věc. Na tomhle kanále existují různá členství, můžete tenhle kanál podpořit. A jedním z nich je Merlinův řád první třídy, kdy má ten daný člověk, co podpoří touto kategorii, jednorázově možnost navrhnout nějaké téma na video. A díky tomu mi tady od Smrtijeda přišel balíček. Nemusíte se bát, že by to bylo nějaké vražedné něco. Smrtijed je velmi vlídný člověk i přes tu přezdívku. Zeptal se mě, jestli bych nechtěl vyzkoušet jeho tričko, respektive oblečení, které obecně se bude snažit tvořit pod značkou Viteal, což mě hnedka na začátku velmi zaujalo. Jde vlastně o tričko se znakem relikví smrti. Nevím, jak moc dobře bude ten znak vidět tady, protože zatím je takový tmavý, nedobře viditelný. Ale podle toho, jak to bylo popsáno, tak tady tyhle trička mají magickou moc, že když se trošku zahřeje to místo, kde je ten znak, nebo respektive v podstatě jiný nápis, i kdyby tam byl, takže to vlastně bude tak trošku svítit, nebo respektive bude to mít jinou barvu, nebo prostě bude to viditelné. Takže já se musím magickým způsobem převlézt do toho trička teda. Znak jde vidět, ale měl by být vidět ještě víc. A mě zajímá, jestli to teda fakt funguje. Když to třeba třete, tak jde vidět, že to prostě tu barvu získá, to je boží. To se mi moc líbí. Zajímalo by mě, jestli to tak zůstane teďka, když to budu mít na sobě. Můžeme to vlastně pozorovat u toho videa, když ono to tady není úplně nejlíp vidět. Takže jako za mě s tímto spokojenost. Navíc dostanete hezky dopis od Viteálu, který navíc bude takhle erb bradavic, což je cool. Materiál mi jako sedí, to s tím nemám problém. Takže každopádně, kdybyste chtěli takovýto kouzelný znak relikví smrti, máte ho dole v popisku také. A my se už půjdeme přesunout na ten pořádný kvíz. Pojďme na to se podívat. Samozřejmě, že jsme všichni snili a stále sníme o tom, že nám jednou přijde dopis z bradavic. Zamýšleli jste se ale nad tím, co byste eventuálně dělali poté, co byste bradavice dostudovali? Možností je spoustu a my jsme si pro vás připravili jednoduchý kvíz, který vám poví, k jakému povolání byste se hodili nejlépe. Tak se mrkněte, jaká by mohla být vaše alternativní kouzelnická kariéra. No, já jsem dost zvědavý, jaká bude moje alternativní kouzelnická kariéra, tak se na to pojďme podívat. Vadilo by vám kvůli dosažení pracovního cíle dlouholeté studium? Nevadilo, pokud by to bylo kvůli práci, která by mě opravdu lákala, studování mě nesmírně těší, takže jasně, vypadnu ze školy hned, jak to půjde. Já osobně ve své situaci musím zakliknout rozhodně C, protože upřímně už za sebou mám střední školu a doufám, že za rok zase budu mít vysokou, takže pro mě už teďka je tento pocit, i když nevím, jestli teda jako v rámci toho kvízu věnovali byste práci i velkou část svého volného času, to dělám i teď, takže velice rád. Pokud by mě práce naplňovalo, nevidím v tom problém, přesně tak. Ale jaké jsou další možnosti ještě? Ano, ale chci za ní pak dostat, jak se patří, zaplaceno. OK, druhá možnost se mi líbí teď už víc, ale už na ní nemůžu kliknout. Proč jsem na ní neklik? To nejde, sakra. Jasně, žádný soukromý život stejně nemám. Od 9 do 5 je moje maximum, chci taky nějaký volný čas. Jako obecně je možnost A správná, ale rozhodně i možnost B, protože já chci taky jako dostat za práci zaplaceno. Nikdo nechce dělat zadarmo. Jak moc by vám vadilo, kdybyste měli teď hned stát a přednést krátký projev před 10 cizími lidmi. Já s tím nějaké velké problémy nemám, pokud by to bylo na téma, ve kterém se vyznám, nevadilo by mi to přesně tak. Jako zvládnu mluvit i o čímkoliv celku, ale jako jak tady píšou, s velkou radost to nemám. V podstatě tady mám vybrat tu nejpravděpodobnější možnost, takže je pravda, že bych zvládnu mluvit víceméně o čemkoliv, ale nemusel bych z toho mít velkou radost, pokud by to bylo něco, co mě nebaví. Takže ano, dáme tady možnost čtvrtou. Vzali byste si někdy úplatek? Úplatky nikdy je za žádnou cenu, účel světí prostředky, takže možné to je, záleží na situaci. Tady prostě jsem nikdy nebyl v té situaci, kdyby se dalo říct, že prostě jako, že se mně to jako stalo.
Můžu to brát spíš třeba z toho, že jako jak beru já spolupráce v rámci YouTube, že prostě neberu třeba věci, které si myslím, že s tím nesouvisí. Třeba teď poslední dobou přemýšlím, že začnu brát nabídky jako na midroll reklamy, třeba na nějakou hru typu Raid Shadow Legends a takhle, protože to si myslím, že nikomu neublíží, když to třeba vyloženě nepatří na ten channel. Ale zatím jsem to nedělal, takže já si myslím, že ani vůči úplatkům bych nebyl úplně jako vstřícný. Ale zase otázka je, že by mohlo přijít něco, co bych vzal, takže já zase úplně nesouhlasím s tou formulací, tady bych třeba čekal nějakou třetí větu, že jsem přesvědčený, že ne, ale mohlo by se jednou stát, že přijde nabídka, kterou bych prostě fakt jako, že bych to zahodil a jednou to udělal, ale dáme asi úplatky nikdy a za žádnou cenu, protože spíš se kloním k tomu, že bych ho spíš nevzal, než vzal. Co vy a tajemství? Když mi někdo něco svěří, vezmu si tajemství do hrobu. Nemůžu si pomoct, když se mi někdo svěří, proberu to alespoň s lidmi, kterým důvěřuji. Může se stát, že mi občas něco ujede, tajemství prozradím někomu nepovolanému. Bohužel se mi to už několikrát stalo. Nikdy to nebylo žádné jako extrémně důležité tajemství, ale byly věci, u kterých jsem se prostě prokecl a neměl jsem, jo. Takže dáme tohle. Čelíte rádi nebezpečí? No tak to bohužel ne. Pokud to není nevyhnutelně nutné, radši bych si prosil klid a pohodu. To je citace úplně přesně jako toho, jak to cítím já. Co je podle vás vaší největší předností? Rychle se adaptovat v novém prostředí, řešit vyhrocené situace s chladnou hlavou, absolutní upřímnost, férovost, je se mnou legrace, mám tu nejlepší domácí knihovnu a miluju zvířata nade vše. Tady není úplně nic z toho, s čím bych se úplně na první dobrou jako identifikoval na 100%. Férovost, to se určitě snažím být, jako i když třeba nejsem úplně vždy upřímný, tak zase na druhou stranu se snažím to brát aspoň na nějaké jako co největší míry férově. Já si myslím, že z tohohle asi nejvíc zvládnu tu možnost B, řešit vyhrocené situace s chladnou hlavou. Kdy se vidíte za 10 let? Chci mít rodinu, domov, domácí zvířátko, chci si vybudovat jméno, které budou všichni znát, chci pomáhat lidem, chci si užívat co nejvíce zábavy, co jenom to půjde, chci změnit názor veřejnosti na nějakou problematiku. To bych velmi rád, to je upřímně pravda, ale já upřímně jako za 10 let vždycky bych si chtěl v budoucnu jenom užívat a mít co nejvíce zábavy, co jen to půjde, upřímně. Jako. Jo, někdo možná tady ty cíle má, ale já všechno to, co dělám, jako bych chtěl směřovat k tomu, abych byl šťastný, užíval si, měl co nejvíce zábavy a samozřejmě do toho, jako já, ne, že bych nikdy nechtěl mít rodinu, domov, domácí zvířátko, jo, prostě strašně moc bych chtěl mít vlastní dům a tak dále, ale prostě jako to stejně směřuje k tomu, že chci mít dům, abych si v něm mohl užít co nejvíce zábavy, co jenom to půjde. Které zaklinadlo byste pravděpodobně používali nejčastěji? Lumox, Expelliarmus, Actio, Aquamenty, Sonorus nebo Alohomora? Podle mě 100% Actio, to je strašně užitečné zaklínadlo. Prostě tady sedím, tam mám televizi, chci si něco pustit a nemusím stávat. Akcio, ovladač, výborně. Kde byste nejradši trávili všechen svůj volný čas? Zmrzlinářství, Floriana, Fortescue a já vypadám tak, že už jsem tam strávil půlku mládí. Doupě, Grimoldovo náměstí 12, Bradavice, ministerstvo kouzel. Naprosto tutová odpověď, Bradavice. V Bradavicích je toho tolik na prozkoumávání, tolik zajímavých věcí, tolik obrazů, duchů, prostě všeho možného, co vás tam může jako bavit, byť vás třeba nemusí bavit to studium, takže pro mě Bradavice. Které zvíře byste si nejvíc přáli přivést v prvním roce do Bradavic? Já z tohohle určitě kočku. Já jako žábu ani sovu bych nemohl chovat asi, to bych asi nedal. Které z níže uvedených kouzelníků a čarodějek obdivujete? Albus Brumbál, Rufus Brousek, Nymfadora Tomksova, Rita Holoubková, Severus Snape a Viktor Krum. Severus Snape. To taky si myslím, že většina lidí odpoví tuhle možnost, protože to, co on dokázal v tom příběhu jako obecně, to je prostě obdivuhodné. Jednak byl strašně schopný kouzelník, jednak prostě jeho charakter jako takový je prostě extrémně rozmanitý, zvládl něco neskutečného, takže pro mě Severus. V jakém oboru byste se nejlíp cítil v mudlovském světě? Zdravotnictví, školství, obrana, sport, kultura, tak pro mě určitě sport, byť teda bych musel dělat nějakého redaktora nebo tak, ne, vyloženě sportovat. Do jaké koleje podle vás nejpravděpodobněji patříte? No, vyšel mi Havraspár, tak dáme Havraspár. Pokud by se při vašem studiu v Bradavicích opakoval turnaj tří kouzelníků a vám ještě nebylo 17, pokusili byste se zúčastnit? Ne. Jako ne z to je to zásady, ale mě by to vůbec nelákalo prostě. Já bych to chtěl vidět hlavně ten turnaj, ne prostě v něm být, jo, jako upřímně. Jak byste trávili svou kouzelnickou dovolenou? Zážitková dovolena na mistrovství světa ve Fanfarpalu by mě moc potěšila, to zní dobře. Neznám, nechci, dobře. Obvykle jsem pro práci tak unavená, že dovolené prostě nejradši zůstanu doma, chci dobrodružství v zakletých egyptských pyramidách. Vlasturové vila na pláži, Perkinsův starý stan a vypravil bych se někam na anglické vřesoviště, se svými nejbližšími se schovám na pár dnů v útulném doupěti. Pro mě buď teda Fanfarpál, anebo bych byl doma, tak dáme Fanfarpál.
Jaký způsob kouzelnické přepravy vám nejblíže? Létající Ford Anglia Testral, hypogryf, přemístěvání, leták z koště. Přemístěvání. Přemístěvání mi přišlo strašně cool a je to asi jeden z nejúžitečnějších skillů obecně v Harry Potterovi, ten bych chtěl prostě umět. A poslední, představte si, že dostanete od Snape za úkol napsat 3 svitky pojednání o smrtících lektvarech. Odevzdání je hned druhý den, co uděláte? Letím do knihovny, se svými vědomostmi bych to měl zvládnout v pohodě. Prokrastinace mi nedovolí začít psát pojednání dřív než ráno u snídaně, stihnu skoro polovinu. Svým přesvědčovacím umem donutím někoho ze spolužáku, aby za mě pojednávání napsal. Čtvrtá možnost tam není, vysral bych se na to. Protože jestli by to bylo něco, co by se mi nechtělo dělat do druhého dne, tak bych radši přetrpěl trest. Jo? Jako už jsem to tak udělal mnohokrát, že jsem prostě radši si nechal dát blbou známku nebo prostě něco neodevzdal, než abych to prostě musel dělat jenom, protože prostě to po mně někdo chce. Byť já nemám úplně jako. Nejsem s ním třeba totožněný a tak. Tak asi jako jak se znám, tak možnost B by byla asi nejsprávnější. A co nám vyšlo? Profesionální hráč, hráčka vám vrpalu, tak to teda nevím. Tak to teda nevím, jestli úplně jsem se tref. Připadá vám neodolatelná vůdě násady od koštěte a na existenci v kouzelnickém světě by se vám nejvíce zamlouval fakt, že stačí nasednout a odrazit se od země a najednou se můžete řítit neuvěřitelnou rychlostí vysoko nad zemí. Máte skvělý postřeh a do všeho se pouštíte trochu bez hlavy, to ale nevadí. U vronského finty není čas všechno stokrát promýšlet. Trénink na mudlovských košťatech ovšem nedoporučujeme, radši si Ježíškovi napište o nový kulový blesk. Jdu psat Ježíškovi asi, nebo nevím. Dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní kvíz líbil. Pokud jste teda vydrželi až tady do konce, tak já budu rád, když tomuhle videu dáte like, případně odběr tomuto kanálu, pokud máte rádi svět Harryho Pottera. Budu se snažit samozřejmě vám přinést další videa, buď nějakých těchto podobných kvízů, ale hlavně ten lore, který tady samozřejmě by měl převládat a budu se snažit, aby tomu tak skutečně bylo. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se společně uvidíme i u nějakého příštího videa.